Buď budeme ve vládě, nebo v opozici. To jsou vaše slova z rozhovoru pro Deník a také jste několikrát v tomto týdnu zopakoval, že vaše podmínka, abyste participovali na vládě, je to, že by bylo referendum o setrvání nebo vystoupení z Evropské unie. Toto ale slibuje svým voličům pouze Komunistická strana Čech a Moravy. Nemíříte automaticky touto podmínkou do opozice? Tak teď tomu nerozumím, tomu smíchání. My nemáme s komunisty nic společného, protože my se jmenujeme Svoboda a přímá demokracie a referendum je právě tím atributem přímé demokracie. Mluvila jsem o té podmínce, kterou si dáváte do vlády. Teď se k tomu vrátím. Takže ano, my chceme být ve vládě, protože po zkušenostech ze sněmovny vím, že pouze ve vládě můžeme naplno prosazovat náš program, který jsem slíbil voličům. To znamená, budeme jednat po volbách se všemi stranami, které budou chtít jednat o prosazování programu SPD. Víme, že musíme dělat nějaké určité kompromisy. Budeme jednat i s hnutím ANO. Nicméně náš názor je ten, že by neměl být už premiérem Andrej Babiš, protože jeho podpora té vlády vlastně klesla na nějaký 20%. Proto nemá vlastně logiku, aby byl dále premiérem Andrej Babiš. To znamená, ano, hnutí ANO by si v takovém případě mělo na premiéra nominovat někoho jiného než Andreje Babiše. Co vám tak vadí na Andreji Babišovi? Vy jste zmiňoval jeho trestní stíhání a jeho podporu, že tady přivezl 170 lidí z Afghánistánu. Tak já myslím, že znova to zopakuju. Já už jsem to řekl v předešlé větě. A na základě mnoha publikovaných průzkumů zajisté i na vaší televizi, podpora vlády klesla v podstatě z nějakých z poloviny v podstatě na 20%, takže to nemá ani logiku, protože my bychom chtěli být součástí úspěšné vlády. To znamená, bylo by dobré, aby tam byl někdo, aby hnutí ANO v případě, že by hnutí ANO uspělo a bylo by předmětem jednání na základě toho, jak rozhodnou voliči, tak aby nominoval někoho jiného. V každém případě platí, že v žádném případě nelze jednat například s Piráty, protože Piráti otevřeně prosazují přijímání migrantů, eura, diskutují o zdaňování nemovitostí občanům. To jsou prostě šílené návrhy, nebo dokonce říkají, že víc než dvě pohlaví. To jsou opravdu blbosti, takže jako s nima prostě není žádná řeč. To znamená, pro nás je důležitý prosadit program, uvidíme, jak rozhodnou voliči. Jestli můžu krátce dodat ještě k té diskuzi tady dám, já bych to upřesnil, jo, aby teda já paní ministr Maláča nedokázala ocitovat, kdo co říkal a paní předsedkyně Pekarová to tady vyvracela. Tak já budu konkrétní. Místo předseda ODS Zbyněk Stanjura a jeden z nejviditelnějších tváří koalice Spolu řekl, že po vládě by rádi privatizovali České dráhy. To znamená, je to a potvrdil mi to dokonce. Já jsem byl s poslancem Bauerem za ODS v aréně před minulý týden, potvrdil to a v podstatě je to další zlodějna za bílého dne a prostě tyhle ty strany koalice Spolu se snaží rozkrásit to poslední, co ještě po vládách ODS a lidovců zbylo. Vynechal jsem TOP 09, aby už si tady nestartovala paní Pekarová. A co se týče toho školného, jestli ještě můžu říct, promiňte, já ještě navážu i na ten váš rozhovor, který jste dával. Ano. A vy jste také říkal, že už si ODS a ANO rozdělují mandáty a že jsou to... Máte proto nějaké důkazy, když toto říkáte čtenářům, divákům, vašim voličům? Já jsem říkal, že rozdělují mandáty, ale prokazatelně, já to vím úplně z první ruky, paní redaktorko, už od loňského podzimu... No, vím to o těch přítomných přímo, co se týče těch schůzek. Já jsem ve sněmovně každý den od rána do večera, paní redaktorko. A probíhají oťukávací schůzky, proběhly skutečně mezi ANO a ODS, je to pravda. Já vám nemůžu říct bohužel ta jména, kdo tam byl, protože to bych přímo, jsou to kolegové, který vy oba dva znáte. Oťukávací, neříkám, že já ten obsah schůzky víc neznám, ale oťukávací schůzky ohledně spolupráce skutečně proběhly. ODS má zájem o ministerstvo dopravy, protože tam je nejvíc kšeftů, že jo, samozřejmě už jsou firmy nervózní, které sponzorují ODS, ale ještě to je prostě fakt, já v té sněmovně jsem od rána do noci a ty chodby znám velmi dobře a to víte obě dvě. A chtěl jsem říct jednu věc, co týče školného, tak vám řeknu přímo, kdo to říkal. Já jsem totiž byl minulý týden s vaším poslancem přímo TOP 09 a poslancem Spolu Janem Jakobem. Jsem byl v aréně na televizi Barrandov, seděl takhle asi 2 metry vedle mě a na přímou otázku moderátora, zdali by byly proškolné, tak to nevyvrátil. Takže já vám říkám přímo jméno a zatímco my jsme řekli jasně za SPD, jsme proti školnému ve veřejném školství, tak pan Jakob to prostě nebyl schopný vyvrátit a říci, že jsou proti školnému. Takže já říkám jenom, jak to bylo, vy si tak to tady upřesněte. Pane Okamuro, chtěla konkrétní citát, tak jako pan poslanec Jakob, starosta Roztoku, všichni dostane seděl slovo přímo vedle mě, takže... Děkuji, já vám dám, dámy, reagovat, budete mít prostor, nezlobte se, jenom ještě, dostanete na to prostor určitě. Já jsem to pro jistotu citoval ty jména. Pane Okamuro, ještě k té mé otázce,
Andrej Babiš, co by premiér, nepřekročitelná podmínka, ano nebo ne? Pro nás je to v podstatě nepřekročitelná podmínka, protože je tam i to trestní stíhání, můžeme si o tom myslet cokoliv, ale SPD s tím nemá nic společného. My bychom byli rádi ve vládě, která je čistá, která by naplno prosazovat program. A co se týče těchto privatizací a školného, my to prostě zarazíme. Právě tyhle nápady koalice Spolu a Pirátu je potřeba odmítnout a zarazit. Pokud v programu nebude zákon, že bude zákon, že bude referendum, tím i zákon o vystoupení z Evropské unie, do takové vlády nejdete. Pro nás je nepřekročitelnou podmínkou, musí být v koaliční smlouvě zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o vystoupení z EU a z NATO. My jsme vlastenecká strana a pro vlasteneckou stranu je to kruciální podmínka, aby náš volič mohl rozhodnout o směřování své vlastní země, kam jí chce směřovat, zdali chce suverénní samostatnou Českou republiku, která bude co nejúže spolupracovat s ostatními evropskými zeměmi. My ještě by dali jednu větu. My chceme zachovat volný pohyb osob, peněz, zboží a kapitálu, takže žádná izolace. Chceme se vrátit pouze přes Maastrichtskou a Lisabonskou smlouvu. Kooperujeme na tom s francouzskou Marine Le Pen, s Mattem Salvinim, se kterými jsme ve společné evropské frakci i na evropské úrovni. Takže to je pro nás opravdu zásadní podmínka a z této podmínky nemůžeme ustoupit. Tak já zareaguju tak na to, jak mě tady urazila paní Pekarová. Nebudu ani reagovat, protože já jsem muž. A já mám ženy rád a na osobní invektivy dám reagovat nebudu, protože když dochází argumenty, tak přichází urážky a já to vezmu s úsměvem. Svědčí to určité zoufalosti. Tak a teďka konkrétně. Je pravdou, že co se týče programu koalice Spolu, konkrétně TOP 09, pro nás TOP 09 nemůže být partnerem, že paní Pekarová v rozhovoru pro Novinky řekla, že chce přijímat migranty do České republiky a to prostě je pro nás velký problém. Vy jste řekla, že nejdřív dětské a potom i dospělé. Já myslím, že je to úplně skandální, to je skutečně extrémní vyjádření a je potřeba zabránit tomu, aby tady byli jakýkoliv migranti, tak jak představuje paní Pekarová. Ano, toto četli všichni, tady mnoho diváků, ty máš rozhovor pro Novinky. A teďka konkrétně. Je pravda, že za této vlády dochází k inflaci a ke zdražování. Vláda se bohužel vykašlala a je toto složení hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM na podporu bydlení. Je potřeba zvýšit konkurenci na trhu, proto my navrhujeme podporu družstevního bydlení, podporu obecního nájemního bydlení, zavedení manželský bezúročný půjček, zrychlení stavebního řízení. To je jasné proti inflační opatření, protože když zvýšíme konkurenci na trhu, tak samozřejmě nebudou tak se stoupat si nemovitostí. To samé. Energie hrozně se zdražují. Je potřeba odmítnout ten zelený úděl EU, Green Deal EU. Bohužel vaše vláda s tím souhlasila. Pane Okamuro, promiňte, reagoval jste na paní Pekarovou, já s dovolením položím otázku. Pak paní ministrině, vy jste i v rozhovoru pro Deník si nepřímo řekl o křeslo předsedy sněmovny a o školství vnitro pro hnutí SPD. S tím do těch jednání o vlády půjdete? Já jsem o křeslu předsedy sněmovny nehovořil. Říkal, že by vám nevadilo se na tom podílet, takže budete řídit sněmovnu, že je velmi dobře znáte, to jsou si slova z toho Deníku. Tak já řekl jsem, že by se vám líbilo školství. Já ten rozhovor velice dobře si pamatuju. Neřekl jsem předseda sněmovny, říkal jsem vedení sněmovny. Jo, jako a ve vedení sněmovny je nás asi 6. Jako i dneska jsem ve vedení sněmovny jako místo předseda sněmovny. Takže prosím jenom, já bych to rád upřesnil. Myslím, že to ale tam bylo každému jasné. Nebylo. Protože já v žádném případě nebudu měnit náš politický program za nějaká koryta. Pro mě na prvním místě program, prosazení programu. A co se týče těch ministerstev, kdyby došlo na konstelaci s SPD, tak samozřejmě logicky je potřeba kopírovat programově ta ministerstva, kde máme největší jakoby možnost prosadit náš politický program. To znamená ministerstvo vnitra, tady nejde jenom o migraci, nám jde o zvýšení bezpečnosti českých občanů, protože lidé se, i vy dámy se určitě, kdybyste se bojíte jít, nebo rozhodně ženy v SPD, ano, třeba o půlnoci domů, protože se bojí, aby někdo neobtěžoval na ulici, všichni se bojí zlodějů, kapsářů, mají prostě alarmy v autech, dvojí zámky na bytech, aby někdo nevykradl. Je potřeba posílit bezpečnost. Školství určitě, my například bychom rádi vrátili školní osnovy, aby základní školství typicky získalo pevný řád a pevné osnovy. Takže to si myslíme, že je velice dobře. Rádi bychom zrušili taky inkluzivní školství, to takový ten projekt Evropské unie neomarxistický, protože české speciální školství bylo opravdu obdivované v celém světě. Dokonce japonští odborníci, jestli jsem tady měl, tak chtěli navštívit české speciální školy, že skvěle připravili zdravotně postižené děti pro vstup do života, zároveň v běžných školách, aby se mohly talentované děti lépe připravovat. Dále ministerstvo zahraničí, což tuším, že by bylo obtížné, protože vzhledem našemu euroskeptickému
populistickému postoji, tak o to bude určitě boj. A samozřejmě ministerstvo financí by bylo ideální, protože je potřeba restrukturalizovat státní rozpočet, škrtnout zbytné výdaje, které nic nepřináší slušným občanům. Děkuji, pane předsedo. Protože ten deficit, to zadlužování je velkým nebezpečím a za 3 roky můžeme narazit na dluhou brzdu a pak nebude ani na ty důchody. Můžu krátkou reakci. Já jsem rád, že se lidovci odhalili. A oni prostě už přestali trvat na tom, že manželství je svazek muže a ženy. To vyjádření pana Jurečky jasné, že ustoupili lidovci z tohoto požadavku a SPD se tím pádem stalo jedinou konzervativní stranou v poslanecké sněmovně, protože my prosazujeme dále a trváme na tom, že manželství je muž a ženy, muž a žena. Nic nemáme proti takzvanému registrovanému partnerství. Klidně ten institut můžeme posílit v tom smyslu, že třeba říkají, že mají problém s dědictvím, ale trváme na tom, že manželství je muž a žena, jenom muž a žena může splodit dítě. A lidovci toto téma hodili přes palubu. Lidovci už to neprosazují na základě včerejšího vyjádření předsedy lidovců pana Jurečky. Takže je to potřeba tady zdůraznit a nám to nevadí, že SPD už je dneska jedinou konzervativní a euroskeptickou stranou v českém parlamentu. Tak SPD prosazuje. Samozřejmě je dobré, aby se zvyšovaly platy, ale všem, nejenom státním zaměstnancům, ale i v soukromé sféře. A proto chceme prosím, neskákejte mi do řeči. Za prvé, my chceme, aby se zvyšovaly mzdy všem, to znamená, je potřeba jít například formou toho, že budeme zvyšovat například odečitatelnou položku na děti, to znamená, je to ze mzdy, je to podpora pracujících rodin s dětmi, to znamená, nesmí se to týkat jenom státních zaměstnanců, ale všech i v té soukromé sféře. A B je to, kde na to vzít. My jsme představili úsporný balíček 150 miliard korun a právě například pan ČSSD, někteří poslanci, Piráti a KDU ČSL nám blokují náš návrh zákona na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Promiň, to budeme o tom mluvit. A to by přineslo úsporu půl miliardy korun. Která z těch variant pro státní zaměstnance, buď plošně 3000 nebo možná méně, co navrhuje ČSSD paní ministrině, nebo o inflaci? Určitě by to mělo být minimálně o inflaci. Procentuálně navrhuje paní Šlerová. Určitě by to mělo být minimálně o inflaci. 6%. Určitě by to mělo být minimálně o inflaci. To znamená, je to nějaký mezi těma 3-4%, to by určitě mělo být, ale znova říkám, je potřeba zvyšovat mzdy všem, například zvýšením odečitatelné položky na dítě, to znamená všichni pracující rodiny, například by dostal víc, rozšířit například paušální daň pro živnostníky, aby i živnostníci měli méně byrokracie, ale nižší podnikání. Jedna věta, pane předsedo, stihlo by se to, jste ve vedení sněmovny, stihlo by se ten návrh projednat? Tak já tady opravdu nestačím zírat, co tady předvádí paní Maláčová z ČSSD. Ono totiž, vy jste tam asi si toho nevšimla, ale před 3 roky hnutí SPD podalo návrh na zamrazení platů ústavních činitelů na celé volební období. A o našem návrhu se hlasovalo totiž. To je jediné hlasování, které na toto téma ve sněmovně proběhlo na základě návrhu SPD. A všechny strany, kromě SPD, hlasovali proti zamražení platů. To znamená, já to zgeneralizuju, ano, i ČSSD, to znamená, a i hnutí ANO nás nepodpořilo. To znamená, to, co teďka navrhl Andrej Babiš, je skutečně předvolební hra Andreje Babiše, protože když mohli hlasovat o návrhu SPD před 3 lety a hlasovalo se o něm ve sněmovně, pozor, o tom našem pozměňováku se hlasovalo, tak všechny strany, kromě SPD, hlasovali proti zamražení platů politiků. Takže ty platy už mohly být zamražené, jako už to mohlo být hotovo a hnutí SPD to navrhne znova v příštím volebním období, aby se zamrazily platy politiků. A stihnout to šlo. Je to pravda, že to je kvůli hnutí ANO a ČSSD s podporou KSČM, kteří to pro vás mohli. My bychom to taky podpořili, ale oni to prostě na tu schůzi ten program nedali. A náš návrh už byl a už se o něm hlasovalo před 3 lety. Takže my máme čisté svědomí v tom, že sami jsme svůj vlastní návrh předložili a vy jste ho jako ČSSD mohli předložit taky a neudělali jste to. Pane Okamura, otázka, která zněla, jestli to celé není předvolební gesto pro lidi. Je tady valorizační automat pro platy ústavních činitelů, aby si politici nemuseli zvyšovat platy sami a nevedla se o tom ta diskuze. Proč to celé teda vzniklo? No tak já jsem odpověděl už ve své minulé odpovědi, protože vzhledem k tomu, že SPD už navrhlo zamrazení platů politiků na celé volební období před 3 roky a o našem návrhu se hlasovalo ve sněmovně a kromě SPD nás nikdo nepodpořil, to znamená všechny ostatní strany hlasovali proti zamražení platů. No tak pochopitelně z tohoto pohledu, když s tím Andrej Babiš přijde teď pár měsíců před volbama a navíc to ještě ani neprohlasuje s němu, no ani to tam dokonce ani to tam schválně neprotlačili ani na to reálné hlasování, no tak to bezesporu předvolební gesto je, ale znova bych se rád zdůraznil, že i hnutí ANO poslanci nepodpořili návrh SPD, o kterém se hlasovalo na zamražení platů, to znamená, to je ta skutečná tvář a znovu zopakuji, že SPD po volbách znova navrhne zamražení platů politiku na celé volební období a doufám, že konečně nás tedy už na podruhé ostatní strany v tomto podpoří, protože souhlasím
souhlasím s tím, že platy politiků jsou neadekvátně vysoké a SPD se chce soustředit na to, aby běžní pracující lidé, jak ve státní, tak v soukromé sféře, měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti. To je naším cílem. Děkuji. Pane Okamura, je to nástroj vlády, jak zasahovat do mzdové politiky? Je správné teď zvedat minimální mzdu na 18 000 korun? Tak určitě je důležité zvyšovat postupně minimální mzdu. Je to tak, protože ta minimální mzda, tím nedávám zapravdu v tom, co tady říká paní Maláčová, protože v další části už neříkala pravdu. To znamená, je potřeba zvyšovat minimální mzdu, to je pochopitelné. Zároveň ovšem je potřeba i snižovat ty povinné odvody zaměstnavatelům, protože my máme v podstatě podle statistik, někde jsem to četl, druhé nejvyšší zdanění práce v Evropě po Francii. To znamená, česká práce se velice prodražuje a přesně jak jste paní moderátorko správně řekla, ty návrhy ČSSD jdou totiž na jednu stranu a už se nekoukají na tu druhou stranu. Jo, to znamená, právě to hospodaření ČSSD způsobuje to, že za 3 roky už narazíme na dluhovou brzdu. Na takzvanou dluhovou brzdu máme i v zákoně a už nebude potom ani na udržitelnost sociálního systému. A teď, jestli můžu, takže je potřeba, protože vy nechcete dělat ty úspory těch zbytných výdajů zároveň. Jo, a to je problém. Vy jenom vyhazujete peníze jednou stranou. Kdo tady snížil daně bohatým? Prosím vás, ale neskákejte mi řeči, už vás tady. Lidi nad 100 000 mají nižší daně. Přestanete mi skákat do řeči, já jsem tak dneska. Teďka, abych řekl, to vyvádění těch peněz nad národními korporacemi 300 miliard ročně, to je přeci kvůli ČSSD, protože to je na základě výjimky, kterou prosadila Evropská unie za Špidlovy vlády. Ano, paní ministře, za Špidlovy vlády ČSSD, vy jste poklekli před Evropskou unii. A víte, proč to vyvádí? A víte, proč to vyvádí? Protože když si česká firma majitele vyplácí podíl na zisku, tak v České republice se to musí danit 15%. Zahraniční korporace na základě této výjimky může vyvést tento zisk do daňového ráje, například na Kypr, což je taky země Evropské unie, a daní to ve výhodnějším prostředí. Jako to znamená, na Kypru jsou třeba registrovaný prej, ty Seznam zprávy a tak dále. A tím pádem vzniká nekalá konkurence českým firmám, že ty české firmy pochopitelně mají vyšší náklady než ty nadnárodní korporace, které tady jsou, ale zároveň jejich konkurenty. Proto mimochodem mi říká, proto je potřeba taky to narovnat ty podmínky, aby ty zahraniční nadnárodní korporace taky měly těch 15%. Proti tomu protestuje ovšem Evropská unie, protože ta nemyslí na Českou republiku. A taky chceme, aby všechny veřejné zakázky, SP navrhuje, dostávaly pouze firmy, které daní v České republice, že my se potřebujeme proinvestovat z té krize tím, že ty veřejné peníze se točí v české ekonomice a opět tomu brání Evropská unie. Takže vidíte, jak ta Evropská unie v tomhle škodí. A znova zdůrazním tu výjimku prosadila Špidlova vláda ČSSD například z Evropské unie. Takže vy jste původci toho, že se vyvádí peníze. A ty tady říkáte, že je to špatně. To se mi snad jenom zdá. Jak říkám, no špatně to je, ale kvůli vám. Zdanění nadnárodních korporací se objevuje v programu mnoha stran i dividendy nadnárodních korporací. Ten argument je často takový ekonomů, že ty firmy si to buď administrativně upraví nebo odejdou, ale to jsou firmy, které tady zaměstnávají tisíce lidí. Druhá věc je ta optimalizace daňová, kde se hovoří odborníci auditorské firmy, že až další 300 miliard se vyvádí na daň korporace na základě umělých účetních operací typu marketing, účetnictví a fakturují to ze západní Evropy a pak si to přefakturávají právě do těch daňových rájů. A to je všechno kvůli Evropské unii a utíkají nám tady miliardy, zbyteční miliardy, kterými bychom mohli sanovat státní rozpočet a podpořit slušní lidi. Takže to je takový malý ekonomický dovolíte. Proč si vymýšlíte, když na rozpočtovém výboru prošel návrh našeho poslance Hrnčíře na 5% digitální daň pro zahraniční firmy. Vy v té sněmovně nejste, vy nejste poslankyně a přímo lžete, když rozpočtový výbor prohlasoval návrh poslance SPD Hrnčíře černý na bílý na zavedení 5% digitální daně proti nadnárodní giganty, jako který přinese 3 miliardy ročně, stejně jako v Rakousku. Přesně tak, vy jste ho snížil. My jsme chtěli 7%, a vy jste snížil. Vy jste říkala, prosím vás, 5% mají v Rakousku. Jako jo, 5% je v Rakousku a po vzoru Proč české firmy platí 19 počkej, a vy to snižujete počkejte, na 5? Ta digitální daň je zaměřená na nadnárodní giganty typu Facebook, Google a podobně. Ale česká jako firma jo, platí 19. Jako protože oni generují v České republice velké obraty a potom to daní tamhle někde, Bůh ví, jde v daňových rájích. To znamená, vy jste říkala, jako že tady SPD snadí se návrhu nebo co, a přitom náš návrh prošel ve sněmovně? Náš návrh prošel, bohužel už se nedostal na plénum sněmovny, protože to bylo teďka nedávno, tuším, že to bylo v červnu, no takže my naopak, jako tam návrh máme. A to, že vy nejste schopný si dojednat podporu, paní ministrině, že ČSSD nikdo ve sněmovně prostě neposlouchá, protože jste slabí, no tak to už je vaše věc. My jsme si to vyjednali, díky našemu návrhu může být do rozpočtu 3 miliardy korun. Znova říkám, odmítáme zdanění českých firm a českých občanů. A to, že vy jste tam slabí, přesto jste ve vládě a jste tam k smíchu a pro vaše návrhy nikdo nehlasuje, to je váš problém. Proto je problém, že vy prostě máte tak slabou pozici, že už vás tam neposlouchá. Paní ministrině.
vy to podporujeme nešli. Celou dobu, vy si sedíte nikdy, na uši, vy tam tý sněmovně ani nejste, já mám účast ve sněmovně skoro 90%, vy tam nejste vůbec, tak prostě nevymýšlíte. A vy jste zablokovali, váš poslanec blokoval náš návrh zákona na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. No jasně, že ano, jasně, že ano. No takže prosím vás, vy tam ani nejste a pak tady vykládáte, co se tam děje, takže přestaňte blokovat náš návrh zákona na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. ČSSD je známé tím, že podporuje nepřizpůsobivé. Dokonce i soudní rozsudky jsou v Ústeckém kraji, že vaši kandidáti tam uplácí voliče nepřizpůsobivý. Vy to je přeci úplně hrozný.